tady u dnešního videa. Dneska jsem tady já, Vojťas, a dneska říkal mi Marvin, že bychom měli natočit spolu video a po dlouhé době. Takže co jsi vůbec dělal celkově? Dneska jsem hrál hry. Ty jsi hrál hry, jo? No. A jaký jsi hrál vůbec? Krunker, jo. Aha, tak to a já jsem celou dobu byl v práci, nebo takhle, do odpoledne jsem byl v práci, pak jsem teda přijel sem, protože musím tady něco pořešit a potom určitě v pátek se vracím zpátky do práce. Zítra vlastně v podstatě mám volno ještě, budu tady v Kutné Hoře zrovna, takže ještě budu muset vyřešit pana Petrose, vy? No, pana Petrose. No, takže budu muset vyřešit pana Petrose, což vy určitě nevíte, co se stalo. Nebudeme to tady rozvádět, tak nebudeme to tady nějakým stylem rozvádět, co se stalo s Petrosem, co jsme si, ten náš konflikt, který si musíme vyřešit sami. Ale a co jsi dělal jako celý den nebo celý dny? Jako... No, celý den jsem byl doma. Aha. A tak... o víkendu jsem byl v Jibramově. Tak to jo. Tak... Jsem byl na víkendě to 100 km od domova. Jo, to jsi vlastně ukazoval, no, na Facebook, no, no, ty věci, že jo? Ty fotky jsem fotky, tam ukazoval, no, takže... a moc pěkný městečko. Jo, jo, takže... Jsme tam vlastně měli chalupu. Museli jsme ji prodat jenom kvůli tomu, abychom si mohli koupit na Třešňovce barák. Jo, takhle, no, tak to jo, aha. Prodali jsme ji tak za 2 miliony. Jo, aha, no, tak to... No, tak jako je to 6 plus 1. Jo, takhle. No, tak to, to je asi pro, dna, pro dnešek jako všechno, co jsme chtěli říci vlastně v tomto videu. Zrovna je to takový orientační video, kdy, kdy vlastně jsme se sešli s Marvinem. Zítra se mám sejít teda s Petrosem, jsem zvědav, jestli vůbec přijde. Nechci se s ním nějakým stylem hádat, spíš jde o to, aby jsme si nějakým stylem něco trošku vyříkali. No nic, takže se budeme těšit u dalšího videa, dejte nám odběr nebo like. My teď půjdeme momentálně na řeku, na řeku, vlastně na Vrchlici si smočit zase nohy a půjdeme dále. Zatím se mějte a ahoj!